Ahoj, já bych si po loňském Jedi Open Space jsem si letos zvolil trošku méně kontroverzní téma, a to je QA in production. Doufám, že vás to zaujme. Tak, jak funguje tradiční QA? Když si představíte celý ten proces toho vývoje, jak děláme software, že jo, tak typicky dochází nějaké analýze, potom to nakódujeme, potom to testujeme, potom to dáme do produkce, nebo doručíme to k těm zákazníkům, a teprve v tu chvíli s tím začne se dít že vidíme, jak to ty lidi používají. Bohužel ta klasická QA se vlastně zaměřuje na ty první dvě fáze, to znamená, buď to řeší testování, prehistoricky nějaký manuální, dneska automatizované vylepšení vývojového procesu. Tohleto selhává v tom, že tady je hrozně dlouhý ten feedback loop, to znamená od toho, kdy se to dostane od těch zákazníků těm vývojářům, tak je hrozně dlouhá doba. Co řeší QA in production? QA in production řeší to, že vlastně to QA posuneme do fáze na produkce, do té produkce, kdy se ten software dostane do interakce s tím zákazníkem. Zároveň s tím souvisí to, že velmi zkrátíme ten feedback loop. To znamená, namísto toho, aby se ty testeři nebo lidi, kteří mají u sebe, nechci říkat testeři, ale lidi, kteří u sebe mají label QA inženýr, zaměřovali na to, jak něco někde manuálně otestovat, nebo jak vysvětlit vývojářům, že by měli psát automatizované testy, tak budou spíš koukat na to, jak to ty uživatelé používají, budou víc koukat na nějaký UX, performance a další věci. Tak, my jsme se tohleto pokusili naimplementovat Zonky a používáme několik takových postupů nebo věcí, které nám k tomu pomáhají, které vám za chvilku ukážu. Takže jednak jsou to feature flagy. Ty feature flagy umožňují udělat fázovaný rollout. To znamená, že vlastně je oddělená ta fáze, kdy tu věc doručuju do produkce, dělám deploy, od té fáze, kdy to vidí ten uživatel a začíná s tím interagovat. Potom je to monitoring. U toho monitoringu je důležitých několik věcí. Potřebujete pro troubleshooting nějaké logování, potom potřebujete application performance management, to znamená nějaké výkonové charakteristiky. A třetí věc, která souvisí s UX a vůbec se spokojeností těch vašich uživatelů, je něco, čemu se říká RUM, room, což jsme včera popíjeli s panem Podvalem a Jouzou, a je to, tato zkrátka se používá pro real user monitoring, to znamená, že vy často máte pohled na ty data z té strany serveru, jak dlouho vám trvá odbavit ty požadavky na té serverové straně, ale to vůbec nekoreluje s tím, jak to vnímá ten uživatel na tom koncovém zařízení. Ten real user monitoring právě slouží k tomu, abyste byli schopni měřit to, třeba že na nějaké stránce tráví x% času a HTTP komunikace zabere Y, případně, že to dělá 150 requestů na místo 5. Další věc, kterou používáme, je probing, protože nasazujeme bezvýpadkově, to znamená, každý den několikrát se provede nasazení nových věcí do produkce, a vy si potřebujete být jistý, že nerozbijete důležitý biznesový case, které jsou v té aplikaci. U nás je to onboarding těch uživatelů, v jakékoliv jiné aplikaci to může být login, u nás je to investice a tak dál. Třeba v Zonky, že máme dvě části, máme tu pro lidi, kteří si půjčujou, a potom pro tu investorskou, tak tady ten probing, který máme napsaný pomocí baterie selenových testů, tak ten neoperuje přes nějaký zadní vrátka, ale investuje peníze z mojí peněženky, takže to mám dobytek asi 20 tisíc. A teďka, když náš QA člověk Petě Malgr alias Standa Bejkovec běhá pravidelně tu baterii těch testů, tak mi to vždycky ukrajuje ty 200 z mýho investorského účtu, což mi připomíná, že bych měl vyzkoušet, že bych se měl podívat, jak má napsanou tu strategii toho investování, aby se mi to za 5 let nevyplatilo. A co je ještě hrozně důležitý, když všechny tady ty věci děláte, tak abyste dokázali vlastně ten feedback nějak zhmotnit a vylepšit, tak je potřeba nějaká exekuce. U nás to řešíme buď to přes tým, který mu říkáme zametací, který vlastně z těch featurových nebo produktových týmů vždycky plní roli takový spare kapacity, necháme ho stranou, nemá naplánovaný do backlogu žádnou činnost a může řešit nějaký hořáky. Případně máme ještě
jeden speciální tým, já jsem mu tady dal label SRI tým, a on to v skutečnosti, to není úplně SRI tým, jmenuje se u nás trošku jinak, ale to nevadí. Jsou to prostě inženýři, kteří jsou schopni takovýhle problémy, které typicky vypadnou z té produkce, řešit. Tak, když se přepnu, tak jakým způsobem děláme ten fázovaný rollout? Dám vám příklad, na Zonky máme tržiště a teďka testujeme novou feature, která na tom, kdy určitý typ půjček se bude chovat jinak. A teďka jakým způsobem tohleto otestujete? Můžete to klasicky otestovat na testovacím prostředí, preproduction, nějakým user acceptance. Problém je, že často tam nejste schopni běhat ty testy end-to-end a trvá to dlouho. Alternativa Launch Darkly, což je software, který implementuje pattern, který vymyslel nebo spopularizoval Martin Fowler, říká se tomu Feature Flex, alias Feature Toggles, zjednodušeně řečeno, nadeployte nějaký kód, ten tam má v sobě vidličku if else, if Feature Flag true, then něco else, něco jiného. Takže tady ty speciální půjčky se u nás jmenují fast cacheový a říkáme, chceme si to vyzkoušet, je to na produkci, to znamená, je to nasazen na produkčních serverech, chceme si to vyzkoušet jenom zevnitř Zonky, aby jsme věděli, že ta funkcionalita end-to-end, včetně mobilních aplikací, funguje správně. V kódu je teda if-else, ten feature flag se jmenuje fast cache. Tady ho máme zapnutý, prostředí je produkce a teďka říkáme, ty uživatelé, který mají IP adresu, která mečuje tenhle ten regulární výraz, tak v tu chvíli jim zobraz vlastně, v tu chvíli je prostě nech projít tu jednou větví toho i v příkazu v případě těch jiných, toho zbytku, že defaultní je false, tady vidíte default rule, false, tak dělej něco jiného. No a když to potom jako nasadíte do produkce a začnete takhle to fázovaně se vlastně odladíte, takže to na ty lidi Zonky, tak pak přichází ta další část toho příběhu a to je ten monitoring. Tak tady vidíte, že ten náš marketplaceový resource, kterému se ten feature flag vztahuje, měl takovouhle krásnou výkonnost a potom potom může dojít k takovýmhle spikeům na výkonnosti, protože o tom říkám, že díky tomu feature flagu vy to dokážete velmi, velmi jednoduše pomocí toho feature flagu vlastně vypnout. Vidíte to v nějakém monitoringu, takže kromě toho, že ve chvíli, kdy děláte QA in production, tak nejenom, že potřebujete ten nástroj, pomocí kterého jste schopni ty věci zapínat a vypínat v podstatě lusknutím prstu, ale potřebujete i nějaký monitoring, pomocí kterého se dozvíte, že je něco v nepořádku. Tady to je jiný pohled na ty samý data, akorát je to v InfluxDB a Grafáně, kterou do toho používám. Tady to je pohled vlastně z monitoringu Hazelcastu, což je in-memory cache, kterou používáme na servírování toho marketplaceu. A v podstatě to samé, co jsme viděli tady, tak vidíme potom tady na těch grafech. Takže určitě to souvisí s tím monitoringem. Další důležitá věc, to je ten real user monitoring, to znamená chování aplikace z pohledu těch koncových uživatelů. My máme back-officeovou část systému, kde vlastně operátoři pracují s těma jednotlivýma půjčkama, případně s investorama, já jsem to musel drobec anonymizovat, to je z produkce. Takhle vypadá ten admin, je to single page aplikace, hodně javascriptový kombinace a komunikace a teďka si nám ty lidi ty operátoři z toho back-officeu hrozně moc stěžovali, že to je pomalý. No, vždycky, když jsme tam přišli, tak se to chovalo rychle, tak prostě jsme říkali, no to sakra není možný. Existuje knihovna, která se jmenuje Boomerang, je to javascriptová knihovna, je k tomu nějaký Boomerang server a ta umožňuje to, že vám vlastně měří, jak dlouho se třeba čeká na jednotlivý HTTP požadavky, jak dlouho trvají, kolik času se kde stráví a pak vlastně ty data z toho se posílají do Grafány, to jsem vám chtěl ukázat tady, a tak to nevidíme, protože tady nemám VPNku, nicméně vy si nainstalujete ten Boomerang, ten vám vlastně měří, není to úplně, řekněme, spokojenost toho uživatele, ale minimálně víte, že nějaká stránka vám dělá velké množství požadavků, že se tam stráví tolik a tolik času a vy jste schopni se potom na to zaměřit. A to, jak se na to zaměříte, říkal jsem, máme nějaký prostě SWOT týmy nebo řekněme SPR kapacitu, která se tomu věnuje. Takže to jsou takové základní komponenty toho, jak to dělat, toho, jak vlastně naimplementovat to QA in production. To znamená velká visibilita, schopnost ty věci rychle rolovat a
A potom teda mít nějakou možnost, jak to dostat, jak to vlastně zbatlovat to, co z toho vypadne. Tak jo, díky, jsem to stihnul úplně přesně.